Tak Michale, dokázali jste to. Ubojovali jste extraligu. Jak velký balvan vám spadl ze srdcí, jak to bylo těžké, protože mnohokrát jste byli v situaci v té baráži, kdy už to vypadalo velmi špatně, ale nakonec teda zůstáváte jediným týmem, který nikdy nesestoupil. No, když po těch 6 zápasech jsme byli 4 body pod, tak to bylo hodně kritický a zlomilo se to, myslím, tady tu třetí třetinu s tvojí hlavou, to bylo prostě neskutečný zážitek. Kde jste brali tu sílu se z toho, tak říkajíc, nepodělat? Prostě dál hrát a snažit se, i když ta situace nevypadala mnohokrát růžově? No, když, přesně jak jsem říkal, když už po té půlce prostě jste o 4 body dole, tak vám nezbývá nic jiného, než na tom ledě nechat všechno a věřit, prostě, že to tam začne padat, protože s tím jsme měli problémy vlastně celou tu baráž, celou tu sezonu, že jsme vlastně nedávali góly a pak jsme i přestávali hrát v té útoční třetině, ty soupeři nás měli a to nás stalo hodně sil, tak prostě furt jsme věděli, že ta naděje tam je, tak do té doby prostě se to nemůže zabolit. Zmínil jste ten zápas proti Hlavě z posledních 5 utkání, myslím, že jste udělali 12 bodů. Kde se teda vzalo tadyhle z toho? Asi pomáhal každý bod bojovaný, že jste do toho dalšího zápasu si mohli trošku víc věřit. Jo, přesně tak. No, dělali jsme ty body venku a utíkalo nám to v těch zápasech doma. Vlastně, když jsme tady prohráli ten dvojzápas s Kladnem, kdy jsme si myslím byli celý zápas, jako by jsme měli převahu, ale prohráli jsme 2-1. Ten druhý zápas vlastně s Varama jsme tady prohráli jednoznačně 5-1. Tak tady ty dva zápasy nás prostě dostali hodně dolů. Vlastně před nima jsme si říkali, že když uděláme všechny zápasy doma, že to máme a hned první dva, co jsme měli, tak jsme tady promarnili. A v tu chvíli to bylo nejkritičtější. No. Vlastně jeli jsme ven a věděli jsme, že už nemůžeme zaváhat. A tam se to asi nastartovalo. Dnešní utkání, velmi rychlý první gól, další gól v 6. minutě. Určitě důležitý začátek, ve kterým jste takhle do toho vstoupili a přehrávali jste. Důležitý, no. Jsme, když hrajete proti soupeři, který vlastně už jakoby, nechci říct, o nic nehraje, ale už vlastně nemá takovou motivaci, tak jedině tím, když ho necháte ve hře, tak mu dáte ještě tu sílu jakoby hrát, tak bylo důležité dát první rychlej gól 2, to nás hodně uklidnilo. No. Pak ten závěr asi na nás dolehla se ta tíha toho okamžiku, jsme viděli, že už se to blíží, tak trošku jsme tam zašli zmatkovat, ale dotáhli jsme to. Celá sezona dá se už odhodnotit teďka těch pár minut po konci. Furt jsme tahali za kratší konec prostě, no. Ve chvíli, kdy jsme se udělali, nechci říct šňůru, ale pár zápasů, že to vypadalo, že se na tu 10 dotáhneme, tak vždycky nám to potom odskočilo. No. Vlastně bylo to podobné jako teďka v té baráži, kdy jsme si vlastně těch posledních zápasů říkali, teď musíme, a i když jsme ten zápas udělali, tak ještě furt nebylo nic rozhodnutého. Tak stejně to bylo v té sezóně, jsme si říkali, jo, třeba dostali jsme se na 2-3 body k té 10, říkali jsme se, teď musíme. A vždycky nám to prostě odskočilo, no a pak ten závěr už jsme všichni tak nějak věděli, že se blíží ta baráž, tak jsme se soustředili už připravit se na to. Díky moc. Michale, jsem třeba rokovan si slavil titul, dá se to nějak porovnat, ty emoce dneska a před 3 lety, protože teď jste byli opravdu hodně blízko k tomu, abyste poprvé sestoupili a ty samozřejmě bys pod tím byl jako kapitán podepsaný, což bys určitě nechtěl. V tomhle by se dalo říct, že jsem jako kapitán selhal, no prostě, ale jak už jsem tady říkal, ta třetí třetina s tou hlavou, to prostě nechci říkat, jak bys to přirovnával k tomu titulu, ale prostě to byla tak silná, prostě třetí, to byl tak silný moment, kdy všichni na tom zmáku, prostě ty fanouci nás hnali, věděli jsme, že když to neotočíme, že vlastně je po všem, jako, a, tak to z toho si já si odnáším tohleto jako prostě nejsilnější zážitek. Okay. Jak ty jsi to prožíval, protože opravdu ta sezona byla těžká od začátku a v baráži vlastně se to opravdu taky nevyvíjelo dobře. Jak ty jsi to vnitřně prožíval, protože opravdu jsi lídr toho mužstva, s tím klubem si toho hodně zažil? No, já jsem furt věřil. Věřil jsem, že vlastně i když jsme měli ty 4 body ztrátu po té půlce, tak furt jsem věřil to, že to v těch svých rukách máme, že když ty body budeme dělat, takže se nemusíme ohlížet na ostatní výsledky, vlastně, jak budou hrát ostatní, že a povedlo se to. No.
teď vlastně i emoce o to větší, že asi kdyby Litvínov měl spadnout z ligy, když si viděl vlastně dneska tu atmosféru, vyprodaný stadion a ono to vypadalo, jako kdybyste hráli opravdu v finále. No já bych pravdu řekl, tak si to nedokážu představit, že by Litvínov se stoupil, jako kdyby jsme tady teďka stáli vlastně. Stačil jeden bod, že bylo to jeden bod, kdyby jsme tady stáli, bylo to obráceně, já si to prostě nedokážu představit, že by to se to stalo. Co říkáš na ty lidi, protože to je jedna z věcí i vlastně, když se vrátíme ještě k tomu zápasu si hlavu, co vás vyburcovalo asi taky, že tady bylo takový sepětí, mi přišlo celkový. No to bylo něco neskutečného, no, o tom budu vyprávět svým vnoučatům prostě tady o tom zápase. Tak to bylo silný, jo? No, jako pro mě to bylo hodně silný, kdy prostě jdete do té třetí třetiny, prohráváte o gola, zápas o všechno a třeba ty předchozí zápasy, já nevím, předtím s těma Varama, jak jsme tady hráli, prohráli jsme 5-1, tak už od stavu třeba 3-1 se prostě tady pískalo, nebo to jakoby dávali najevo tu svoji nevoli s tou naší hrou, ale tady prostě jsme šli do té třetí třetiny a ty se nezastavili, prostě celou třetinu se to burácení nezastavilo a to bylo úplně skvělý. Asi budeš souhlasit, že je to druhá baráž za 3 roky, že se něco musí změnit, protože asi už by si nerad zahrál do třetice. No, jako za poslední 4 sezóny hrajeme 3x do konce dubna, jako, tak je to jako náročný psychicky, no, vlastně v tomhle počasí, co je venku, už jakoby hraju hokej jenom ty, nevím, jak bych to nazval, prostě, ale jo, jako chtělo by to přesně nějakou třeba sezónu ve středu a nemusí se nervovat až do posledního zápasu. Jak teď teda poslední věc, budeš odpočívat, protože sám to zmínil, sezóna dlouhá a oni se načítají ty sezóny, už nejseš nejmladší a samozřejmě určitě bys jako nějaký delší odpočinek uvítal. No, uvidím prostě, skončila mi smlouva nebo končí mi smlouva, uvidím, co bude dál. Jak říkáš, odpočinout si od toho, jsme vlastně letní přípravu jsme loni začínali 18., takže už jedeme vlastně rok v kuse, tak jako já zase, abych řekl za sebe, tak já jako fyzických sil jsem měl dost, jako i teďka v té baráži vlastně. Dneska třeba byl ten let úplně těžký, že to bralo síly vlastně každý to střídání, když se přetáhlo, tak ten let jak byl těžký a tálo to pod nohama, tak to bralo síly hodně, ale jinak jsem ani v té baráži necítil, že by mi docházely síly, furt jsem se cítil jako dobře.